Není možné, aby to byla náhoda. Jediný důvod, proč je trh akcí nahoře, je díky dárku Wall Streetu, který vytvořil Ben Bernanke. Tenhle graf by měl sakra nahnat strach každému, kdo neinvestuje do drahých kovů. Jsme v Bernankově bublině a bude následovat Bernankův krach. A na Janet Yellen, předsedkyně Fedu, zbyde dát věci do pořádku po tomto krachu. To je nahromaděná ekonomická energie a volný trh to vrátí těm, kteří to způsobili. A exploze energie bude uvolněna v opačném směru. Ekonomika je uzavřený systém. Není to otevřený systém, kdy si s ním můžete zahrávat tady a nečekat nezamýšlené důsledky. Jsem velmi rád, že vám můžu představit dalšího mluvčího Mikea Maloneyho, zakladatele goldsilver.com, světového lídra jak v obchodě se zlatem, tak stříbrem a autora nejprodávanější knihy všech dob, průvodce investováním do zlata a stříbra. Prosím, přivítejte Mikea Maloneyho. Děkuju. Jsem Mike Maloney. Když v roce 2000 padnul Nasdaq, začal jsem si hodně zajímat o trhy a studoval jsem je dnem i nocí. Do roku 2002 jsem došel k přesvědčení, že zlato se musí stát úplně novým býčním trhem. Byly tam nějaké pohybující se průměrné překryvy a některé další faktory, které říkali, že ten brutální medvědí trh, který byl od roku 1982 do 2000 už je pryč. Ale já dál studoval a byl jsem naprosto přesvědčen, že s ekonomikou se fakt něco děje špatně. A tak než přišel rok 2004, jsem se rozhodl, že si z tohohle udělám svůj biznis. V roce 2003 mě to tak zajímalo, že jsem jel na kongres. A poslechl jsem si Jamese Churche a Davea Morgana na Cambridge House, Vancouver. A tihle dva mě hodně inspirovali. Znali historii peněz a já se začal pořádně věnovat historii peněz a prostě jsem se do toho naprosto zamiloval. Pak jsem jel na konferenci Gold Rush 21, kde jsem se s Davidem zkamarádili a potom jsem já mluvil na Silver Summitu, konferenci o stříbře. Mluvil jsem na druhém a třetím summitu v roce 2005. Chci vám ukázat něco v rychlosti z roku 2005. Budeme mít krátkou deflaci. Myslím si, že to, co se stane, je, že budeme mít Ben Bernanke, naše další hlava Fedu, praskne bublina s nemovitostma, dojde ke kontrakci v zásobě M3 peněz díky celé té vlně krachů, které přijdou, a zároveň se budou lidé zbavovat všech dolarových aktiv na mezinárodních trzích. Jakmile někdo v zahraničí uvidí, že index dolaru prolomí svůj strop, začnou se jich zbavovat, a když zahraniční centrální banky začnou se zbavovat dolaru, dolar se mezinárodně propadne. To ale způsobí, že ceny dovozu vyletí nahoru a my už toho tolik nevyrábíme, takže zažijete deflaci. Všechno v USA, mzdy, nemovitosti, všechny věci, které nepotřebujete, půjdou na ceně dolů, ale věci, které potřebujete, vyletí nahoru. Jak dolar poletí dolů, musí se to vyrovnat zvýšením cen, aby se zachovala kupní síla za oceánem. Tak, to bylo před 10 lety, už nemám fousy, mám víc vrásek a tak, ale mám tu kravatu a ta se stárá líp než já. Chtěl jsem projít některé předpovědi, které jsem udělal, a podívat se na to, kdy jsme teď. Nevěděl jsem, jak se vyslovuje jméno toho pána. V tu dobu říkal jsem mu Bernanke, teď Bernanke. Udělal jsem předpověď, že bublina s nemovitostma praskne
Trvalo, nepamatuju si kolik měsíců, ale Ben Bernanke nepřiznal, že je nějaká bublina. Ale ona praskla ještě, než on to přiznal. Nikdo o tom nechtěl mluvit. Řekl jsem, že M3 zásoba měny, mimochodem to nejsou peníze, je to měna. Na téhle planetě neexistuje národ, který by používal peníze. Prosím, až přijdete domů, začněte rozlišovat mezi měnou a penězi. Měna musí být prostředek změny, jednotka účtu musí být nositelná, pevná, dělitelná, něčím nahraditelný. Když vám půjčím $20, můžete mi to vrátit v drobných a je mi to jedno, jsou zaměnitelné. Peníze musí být všechny tyhle věci a navíc musí držet hodnotu. Dolar ztratil 96% svojí hodnoty od té doby, co je Fed založen. Tudíž se nemůže vydávat za peníze. Všechny měny na světě jsou založeny na dluhu. Půjčujeme si jen jistinu, ale slibujeme, že ji splatíme i s úroky. A měna, kterou se to má splatit, ještě neexistuje. Tudíž všechny zásoby měn na planetě se musí do nekonečna nafukovat. Takže žádná měna nemůže být vydávána za peníze. A už z jejich podstaty musí měna ztrácet hodnotu. Ale já jsem řekl, že zásoba M3 měny se smrskne. A vidíte, že po roce 2008 je velké smrštění. Ale my jsme přidali k tomu 17 trilionů v říjnu 2015, před měsícem. Ben Bernanke ohromně navýšil bazické peníze všemi těmi QE a ty sedí na rozvahách bank jako nadměrné rezervy. Oni neubíhají. Takže když si to odečtete od zásoby M3 peněz, to jsou M3 bez bazických peněz a ten rozdíl je na 13,1 předtím, než bublina praskla. Došlo k 1,7 trilionovému kolapsu. Tohle přesně je deflace. Inflace a deflace je buď rozšíření nebo smrštění měnové zásoby. Ceny hned následují, jsou symptomem inflace nebo deflace. To je založeno na rakouské ekonomice. Ale dneska jsme na 12,9 trilionech, takže 7 let po tomhle kolapsu se ještě máme co zotavovat. Tohle je zásoba měny, která obíhá. Zbytek jen leží na rozvahách bank. My jsme se ještě neuzdravili z krachu 2008. Tohle je vážený obchodní index dolarů. Řekl jsem, že když prolomí strop, poletí dolů a v tom se Silver Summit nespletl. Řekl jsem, že ropa poletí nahoru. Taky jsem měl pravdu. Když bylo skoro po všem, byla skoro na 60 a šla na 140. Když se podíváte na YouTube na Mikea Maloneyho Predictions, předpovědí, uvidíte, že jeden z grafů, který vám dneska ukazuju, je index stavitelů domů pro bydlení v porovnání s Nasdaq. A ten index byl přímo na svém vrcholu. A říkal jsem, že skončí tak, že bude vypadat stejně jako Nasdaq. Protože existuje něco, čemu se říká vnitřní poměr nákupu a prodeje. A všichni majitelé těchto společností prodávali mraky jejich vlastních akcí. A já předpovídal, že to spadne. A ono to spadlo. Tohle je celkový dluh k HDP, takže to je jak veřejný, tak soukromý dluh a v době Silver Summitu to bylo asi tak na 290. A explodovalo to až na 364. Přesně tady je 1929. A jde to nahoru, buď když stoupá dluh, nebo když HDP klesá a dluh zůstává stejný. To znamená, že poměr dluh k HDP je vyšší, takže stoupá, když se HDP zmenšuje. Tohle je pád burzy 1929, který způsobil zmenšení HDP a zvýšení dluhu. A tohle je hromada od prodejů akcí a výmaz mimo záznamy a tohle je znova rostoucí HDP. Začínáme tady. Já se omlouval, dám si pár kafí a ta vzdálenost tady. Takže tohle je zmenšující se HDP
po krachu 2008 a pak to dosáhlo vrcholu a dluh byl zlikvidněn a ekonomika začala znovu růst a tak ta čára se zmenšuje. Ale když přijde druhá polovina té bouře, začínáme na mimořádně vysoké úrovni. Takže následující grafy by vás měly k smrti vyděsit. Všechny, kdo nejste investor do drahých kovů. Mě taky vyděsili. Ale když na to myslím, vzpomenu si, že jsem investoval do drahých kovů. A nedělám si s tím tolik hlavu. Myslím si ale, že tahle blížící se druhá polovina bouře nezmění jenom ekonomiku, ale změní tuhle zemi politicky. Protože když jsou politické rozbroje, když jsou ekonomické rozbroje, vystoupí političtí lídři, které lidé budou volit a tihle týpci jsou nebezpeční. Takže tady je nějaký ten důkaz, který jsem přinesl, aby vám ukázal, že jsme v extrémně nouzové situaci. Nikdy nezmizela od krachu 2008. Tohle jsou bazické peníze, nebo bazická měna. Tohle je Wilshire Index 5000, celkový strop trhu. To je hodnota burzy akcí. Tohle je dlouhodobá úroková míra, vlastně krátkodobá, omlouvám se. A když se přiblížíme tady nahoře, jedna z věcí, kterou uvidíte, je, že tyhle úrokové sazby také zohledňují dluhopisy. Ukazují, že v tom existuje cyklus. V podstatě v tomhle cyklu bylo 34 let. V první polovině, kdy to šlo nahoru, v tu dobu dluhopisy si vysloužily přezdívku konfiskační certifikáty, protože byly pod inflací, takže když jste investovali do dluhopisů, i když jste měli víc měny v roce 1930, až sem, jakoukoliv, měli jste menší kupní sílu. Mohli jste koupit méně věcí. Snížili jsme úrokové sazby na nulu a když to ještě trochu přiblížím, to, co uvidíte, je inflace bazálních peněz v korelaci se stoupající burzou. Je nemožné, aby to byla náhoda. Jediný důvod, proč burza je nahoře, je díky dárku Wall Streetu, který vytvořil Ben Bernanke. Většina téhle bazální měny je držena jako nadměrná rezerva na rozvaze bank. Necirkuluje, ale oni ji můžou použít na úvěry, na obchodování s akciemi a tak podobně. Takže to nafouklo burzu akcí a ze všech nadměrných rezerv má prospěch jen Wall Street, ne veřejnost. A tohle je důkaz. Jedna ze zajímavých věcí je, že jsme zastavili QE, tisknutí peněz, v listopadu 2014 a burza dál fungovala. Ale pak se převalila a spadla zpátky na úroveň, kde ji tak nějak drží bazální měna. Takže já věřím, že přichází druhá půlka. Všechna ta energie vytvořená Fedem, který vytvořil všechny ty bazální peníze, které jsou nahromaděnou ekonomickou energií a volný trh to vrátí v plné síle těm lidem, kteří to způsobili. A bude to bouchnutí energie, která bude uvolněná v opačném směru. Ekonomika je uzavřený systém, není to otevřený systém, kde si můžete jen tak tady zahrávat a neočekávat někde nezamýšlené následky. Tohle je M2. M2 je víc. Když měříte M3, což nám Fed zatajil, v říjnu 2006 přestali hlásit M3. Kromě toho, že to byl jeden malinkatý komponent, který byl menší než 1% z M3, který přestali hlásit s výmluvou, proč už to nehlásí. Takže na několika místech John Williams ze Shadowstats.com a jiné weby rekonstruovali ten M3 bez toho 1%. Což je docela přesné. Nicméně M2 je menší údaj, který měří účty pod $100,000. Takže to jsou spíše peníze lidí než Wall Street peníze. Tak tady to QE
1, 2, 3 tisknutí peněz, to leží na rozvahách bank jako rezerva. A když odečtu rezervy od M3, vidíte, že fialová oblast byla nadměrná rezerva. A místo 12 celých něco trilionů se dostaneme na 9,6. Vrátím se k tomu. Tohle je dárek pro Wall Street. Přesně tady. A to zajímavé na tom je, že dneska rozdíl mezi bazální měnou a zbytkem M2, které nemá v sobě rezervy, to je vlastně míň, než to bylo před krizí. Takže množství měny mezi lidma je menší než množství měny na Wall Street. Takže tohle je přesun bohatství od lidí do finančního odvětví. A teď se podíváme na ceny dluhopisů. Tohle je z roku 1980 až do dneška. A tohle je dokonalý býčí trh, který trvá 35 let v kuse. Existuje něco takového jako dokonalý býčí trh po dobu 35 let? To musí prostě brzy skončit. Je to starý býčí trh a všechny býčí trhy končí. Pamatujete si na ten graf, co měl úrokovou míru? Měl na jedné straně 34 let a na druhé 35 let. Věřím, že teď bude poslední třesk dluhopisů, protože přichází něco, čemu říkám Bernanke krach. Alan Greenspan vytvořil bublinu Nasdaq a s nadměrnou likviditou se bál Y2K chyby a vytvořil likviditu během rozpouštění dlouhodobého řízení kapitálu v roce 1998. Tyhle věci vytvořily bouchnutí Nasdaqu a způsobily krach Nasdaqu, což je Greenspanův krach. Ta bublina, kterou vytvořil, má následky. Potom snížil úrokové sazby na nejnižší hladinu a tam je držel příliš dlouho na to, aby se burza vzpamatovala. Jenže co se stalo? Omylem vytvořil nemovitostní bublinu. Takže to byla další Greenspanova bublina. A následky jsou Greenspanův krach. Ačkoliv Ben Bernanke na to dohlížel, byla to ale chyba Greenspanova. Ben Bernanke potom vyrobil všechnu tu měnu a snížil úrokovou míru na nulu a napumpoval burzu. Teď jsme právě v Bernankově bublině, ačkoliv to bude Janet Yellen, předsedkyně Fedu, která bude muset uklízet po krachu, který přijde po Bernankově bublině. Ale tohle bude největší krach v historii. První bublina byla Greenspanova a byl to krach akcí na Nasdaqu. Druhá bublina byla s akciemi, s nemovitostma a oni krachli. Tahle krize 2008 byla mnohem větší než krach Nasdaqu. Došlo k celosvětové krizi finanční. Další v pořadí je akcie, nemovitosti a dluhopisy. A já vám ukážu, že akcie, nemovitosti jsou velmi nadhodnocené a jak jsem říkal, dluhopisy se blíží ke konci 35 let býčího trhu. Takže tohle je výnos státních dluhopisů a je to vlastně opak ceny. Jak jde cena nahoru, výnos z dluhopisů jde dolů. To je v podstatě býčí trh. I když ten graf jde dolů, je to jen další důkaz, že dluhopisy jsou v tomhle stárnoucím býčím trhu a ten brzy skončí. Žádný býčí trh není navždy. Teď se podíváme na to, co dělá svět. Svět svojí měně způsobuje hyperinflaci. Švýcaři měli vždy reputaci konzervativců a že jsou velmi opatrní se svou zásobou měny. Oni však z 10násobili. V USA jsme naši měnu jen z 5násobili. Švýcaři jsou 2krát tak bezohlední než Fed. Tohle je Velká Británie. Tady je Japonsko. No prostě podívejte se na tu hyperinflaci měny. Tady je Hongkong. A pak se podíváme na deflaci, která se snaží prosadit. Tihle centrální bankéři jsou tajemní a myslí si, že dokážou ovládat volný trh, ale oni nemají všechny informace, které má volný trh.
Volný trh zná každičkou transakci, která se ve společnosti odehraje. A tihle týpci jsou tak arrogantní, že si myslí, že můžou ovládat volný trh a že oni vědí líp. Ale to, co vidíte i přesto, že všichni vyrábí měnu v sebevražedných rozměrech, co tady vidíte, je deflace. Tohle je CRB index, což je koš komodit. A my teď právě začínáme nastavovat rekordní nejnižší čísla v tomto století. Tohle je měď. Říká se tomu někdy doktor měď, protože to určitým způsobem předpovídá budoucí stav ekonomiky. A co vidíte, je také deflace. Tohle je ropa a podle mě půjde dolů, někde tam v té zóně je hodně stropu. Po celém světě se teď děje deflace. Kolik z vás vidělo můj seriál Utajené tajemství peněz? Skvěle, děkuju. Kolik z vás vidělo poslední díl, vyšel minulé úterý? Super. Je o deflaci. Je o tom, že deflace se musí stát ještě předtím, než přijde velká inflace nebo hyperinflace. Takže ten, kdo to neviděl, podívejte se na 6. díl Utajeného tajemství peněz. Hidden Secrets of Money. Je to první díl sezóny 2016. Poslední díly vyšly v listopadu 2013, takže už to je pár let. Tohle je Baltic Dry Index, neukazuje inflaci ani deflaci, ukazuje světový obchod. Je to měření všech lodí dodávající obrovské kontejnery z Asie do USA. A tak. Šlo to nahoru a explodovalo během boomu nemovitostí, ale je to zpátky dole. Chci tím říct, že světový obchod se v tuhle chvíli zastavuje. Vstupujeme do deflace a zároveň máme vládu, která roste jako monstrum a nikdy nepřestane. A požírá všechno, co jí stojí v cestě. Takže tohle je celkový národní dluh a celkový příjem. Ta čára dole. A je to prostě, chci říct, je to masakr. Všichni se zbláznili. Tohle jsou ta samá data, navzájem vydělená. Takže to dává poměr, čím vyšší ten poměr je, tím je těžší ten dluh splatit. Nevypadá to tak špatně, až na to, že ta časová osa začíná v roce 1794 a teď jsme na úrovni, jakou jsme zažili jen ve druhé světové válce. Během velké krize občanské války v roce 1812 a dluh, který zbyl po revoluci. Máme teď úroveň zadlužení, která odpovídá světovému stavu nouze. Světová válka, ne. Občanská válka, to byla vlastně nejdražší a nejsmrtelnější válka pro Ameriku. Ne světová válka. Ne druhá světová válka. Pak máme vládní výdaje, převyšující všechny soukromé investování. Prostě byly doby, kdy soukromé investování bylo vyšší než vládní výdaje. To už dávno neplatí. Naposledy to bylo v roce 1999 uprostřed Nasdaqu. Teď vám ukážu, tohle to je Dow Jones průměr průmyslu. Kolik z vás zná stránky Johna Williamse stínové vládní statistiky? A nejen, že znovu vytváří M3, ale jedna z věcí, které dělá, je, že znovu vytváří CPI, index spotřebitelských cen před Ronaldem Reaganem. Takže jde zpátky do doby, než vláda začala zkreslovat statistiky o inflaci, aby inflace vypadala nižší, než je. Já si fakt myslím, že předreaganovský CPI, spotřebitelský koš, nutně neodpovídá dnešnímu modernímu životu. Takže pravda leží někde mezi indexem spotřebitelských cen a leží o spotřebitelských cenách CPI, jak tomu říkám, které vláda vydává a předreaganovské CPI. Ale ten důvod, proč vám to ukazuju, je tohle. Tohle je Dow Jones průměr průmyslu zpátky do 1913, kdy byl založen Fed. A tohle je spotřebitelský index v deflaci Dow Jones. Tohle je stínová statistika, předreaganovský CPI a to, co je zajímavé, je, že v roce 1929 bylo vyšší než dnes.
Jinými slovy, když byste tenkrát investovali do všech akcí na DAO a všechno byste vykešovali a koupili si věci, byli byste bývali schopni nakoupit víc věcí v roce 1929 než dneska. Takže tohle je ten správný pohled na věc jako investor. Nejde o to, kolik dolarů něco stojí, ale musíte se dívat na to, kolik věcí vám to koupí. To je to důležitý. Tohle je poměr DAO a zlata. Jen to nakousnu a hned se k tomu vrátím. Bylo to na dvojce v roce 1932 a na jedničce v roce 1980. To znamená, že se vezme každý den a vezmou se body na DAO a vydělí se cenou zlata. A tak v roce 1929 Dow Jones průmyslový průměr byl 18krát cena zlata. Pak to bylo 2, pak 28, pak 1. Takže v roce 1980 byl jeden den, kdy cena zlata a Dow byly stejný. Potom to šlo do největší bubliny v historii až na 45. Vrátilo se to zpátky do téhle oblasti průměru, kde věci jsou v rovnováze, až na to, že jsme se nevrátili k férové hodnotě a odrazili jsme se zpátky k tomu, čemu říkám bublina v akcích a podhodnocení zlata. A to vám hned ukážu za chvilku. A tohle je stříbro. Zlato bylo v poměru 1:1 k Dow v roce 1980. Stříbro se dostalo na 16:1 vůči zlatu. Takže to znamená 16:1 vůči Dow. Teď jsme na 1200 a pravděpodobně to půjde zpátky do téhle oblasti, což znamená, to je obrovský výkon z 16 na 1200. To je obrovský procentuální nárůst. Býčí trh v drahých kovech. Je spousta lidí, kteří říkají, že 2011 byl vrchol a tím to pro drahé kovy hasne. Je po všem a kovy jen jdou dolů. Ale nic nemůže být dál od pravdy. Takhle totiž býčí trh drahých kovů nekončí. Stříbro dosáhlo vrcholů v dubnu, zlato v srpnu a září. Takhle končí býčí trh kovů. Tohle je konec býčího trhu v 70. letech, skončil v lednu 1980 a zlato a stříbro dosáhly vrcholu ve stejný den. To je býčí trh řízený panikou. To, co jste viděli v roce 2011, je růst a pád řízených chamtivostí. Šlo to do exponenciální křivky a pak strmě nahoru a dolů. A to, co vidíme v téhle době, je velká kapitulace, kde investoři do drahých kovů to vzdávají a prodávají. Myslí si, že býčí trh drahých kovů je pryč. A to jsme potřebovali, aby se vyčistili všechny ty proklaté peníze, které dostávají lidé, co chtějí rychle vydělat. Neumí letět až nahoru na vrchol drahých kovů. Tohle je poměr zlata a stříbra a ukážu vám to invertně, protože lidé mají tendenci si myslet, že nahoru je dobré a dolů je špatné. V tomhle grafu pro stříbro dolů je dobré a nahoru je špatné. Takže já to mám obráceně a věřím, že jdeme do krátkodobé deflace. Věřím, že uvidíte taky pád stříbra k jednotkám. Může spadnout tak na $7, něco takového. Myslím, že je dobrá šance, že poměr zlata ke stříbru půjde zpátky na 100. Můžu se klidně mýlit, třeba už jsme na dně, ale já vidím nejprve deflaci, než světoví centrální bankéři začnou přehnaně reagovat a začnou tisknout jejich měny do nekonečna, protože jsou tak ješitní, že si myslí, že můžou ovládat, ale oni nemůžou ovládat běh věcí. Jediné, co dělají, je, že vytvoří nadměrnou ekonomickou energii, která je uvolněná volným trhem později. Mohou dělat krátkodobé manipulace, ale trh to vždycky vyrovná. Takže jedna z věcí, pokud se dočkáme stříbra za jednotky dolarů, je pravděpodobné, že si nebudete moct koupit fyzické stříbro. Kvůli všem futures a opcím a tak, budete si moct koupit papíry. Těch je nekonečno. Můžete udělat tolik slibů na doručení zlata a stříbra, kolik jen chcete. Nemůžete ale vyrobit zlato a stříbro, abyste ty sliby podepřeli. Takže je možné, že stříbro bude za 9 nebo 7 nebo tak něco. Ale stane se to, že spready budou obrovské, takže ve skutečnosti budete unci nakupovat dráž než teď.
Takže co dělám já osobně? Víte, lidi si říkají, když mám tak rád zlato, proč ho prodávám? No, já kupuju zlato a stříbro pravidelně pro sebe. Ale také jsem obchodník a nakupuju kovy velkoobchodně a prodávám veřejnosti a vydělávám malinký spread. Tak to funguje. Takže já neprodávám svoje vlastní zlato a stříbro. Já je nakupuju a nakupuju každý měsíc. Hromadím zlato a stříbro a pak někdy nakoupím větší množství na základě technických faktorů nebo nejzákladnějších faktorů, jako je třeba to, že zlato a stříbro jsou zrovna teď podhodnoceny. Jestliže se dostanou na 101, pak se nejspíš odrazí výš a uvidíte něco, co se bude podobat tomuhle. To znamená, když si koupíte stříbro místo zlata, právě teď, dostanete asi tak 70 až 80 krát větší výkon než zlato. To je obrovské. Zlato na tom bude hodně dobře. Stříbro bude fakt strašidelná jízda pro kohokoliv. Ale víte co? Já všechno podkládám čísly. A i teď nakupuju za hotovost. Rozdělím to tak 20% do zlata, 80% do stříbra, někdy kupuju jen stříbro. Když se to dostane na těch 101, i když vám instinkt říká, kupujte zlato, já kupuju stříbro, protože jak se bíčí trh chýlí ke konci, zlato se stane tak drahé pro normálního člověka a veřejnost mění své preference o zlata ke stříbru. A tady máme zlato a stříbro upravené o inflaci, takže to je nominální zlato. Bíčí trh a jde to zpátky do 75. roku. Tohle je zlato upravené k CPI nebo CPLI a tohle jsou stínové statistiky. Takže to máme něco mezi $2500 a $12 500 za zlato přepočtené po inflaci. A dosáhli jsme vrcholu? Ne. Takže tady je stříbro. Co to je za bíčí trh, který by končil tím, že před 35 lety dosáhl vrcholu? Existuje vůbec nějaký takový bíčí trh, který by nepřečil svůj původní vrchol posledního bíčího trhu? Ne, tenhle bíčí trh ještě není u konce. To nejlepší pro investora do drahých kovů teprve přijde. U těch ostatních, těch lituju. Tohle jsem ukazoval už předtím, tohle je množství bazické měny nebo papírových dolarů, které existují a tahle čára je hodnota zlata držená ve státní pokladnici, takže počet uncí krát cena. A tady vidíte v roce 1934, 1971 a 2000, tady to šlo na dno a pak zlato začalo dělat účtování zásobněny a pak se stalo to, že volný trh a vůle veřejnosti vynesla zlato nahoru. Poprvé v roce 1934 se změnily kurzy měn. Na den se upustilo od ukotvení na zlatě a pak ho znovu ukotvili. A během měsíce a půl šlo z $20,67 na 35 za unci. Po druhé, kdy nám Nixon vzal zlato, se začalo volně obchodovat. A tak se taky obchodovalo, až dosáhla hodnota zlata v pokladně na vyšší hodnotu než hodnota celé vytisklé měny od George Washingtona do doby Ronalda Reagana. A teď začíná stejný proces, ale tohle rozpětí je největší příležitost v historii. Je větší než kdykoliv v historii. Proto vám to celé ukazuju. Teď máte největší příležitost. Poměr Dow ke zlatu logaritmicky. Když je někde mezi 3 a 5 a trochu ta čísla přizpůsobíte, když chcete, ale musíte se na to dívat z dlouhodobého pohledu a rozhodnout, kdy zlato a akcie jsou v rovnováze. A já věřím, že rozpětí, kde akcie a zlato jsou celkem ve spravedlivé hodnotě k sobě. Když je Dow Jones je 5 až 10 krát vyšší než cena zlata, akcie jsou nadhodnoceny a zlato podhodnoceno. Cokoliv na 10 krát vyšší než cena zlata, akcie jsou v kritické bublině, zlato je kriticky podhodnoceno. Když jste někde mezi dvojnásobkem ceny zlata až trojnásobkem, akcie jsou podhodnoceny a zlato je nadhodnoceno.
a kde Dow Jones je dvakrát méně než cena zlata nebo míň, je zlato v extrémní bublině a je čas prodávat a akcie jsou kriticky podhodnoceny, je čas jít od kovů a jít zpět do akcí. Takhle vypadají data v grafu a vidíte zelenou oblast, kde podle mě zlato a akcie jsou v rovnováze. To bylo za dob zlatého standardu. Tohle je akciová bublina 20. let a tohle je mezi válkami a začátek systému Bretton Woods a trvalo to nějakou chvíli. Ale proč to ukazuju? Tady začíná to v roce 1897. Tady je vrchol 1929, kdy akcie byly 18krát dražší než zlato. 1932 akcie jsou jen dvojnásobek. Dow Jones byl dvakrát cena zlata. 1966 28krát cena zlata. 1 v 1980. Zlato akcie byly na tom stejně, byla to bublina a byl čas prodávat a jít do akcí. A pak 45 za unci zlata v roce 2000. Bylo to velmi nadhodnocené a šlo to zpátky do bubliny v akcích a kriticky podhodnocené zlato. Takže kdo tvrdí, že býčí trh v kovech je pryč, se nedívá na důkazu. To je jen, abyste věděli, že tady jsou nějaké trendy a věřím, že budeme svědky nádherného výkonu, protože tentokrát zlato pojede nahoru oproti krachu akcí a nemovitostí a dluhopisů. A zároveň nejspíše bude doprovázen změnou světového peněžního systému. Měli jsme klasický zlatý standard před první světovou válkou, zlatý směnný standard mezi válkami, Bretton Woodský systém od roku 1944 do 1981 a potom globální dolarový standard dodnes. Jsou to velmi odlišné peněžní systémy a všechny předešlé systémy byly jen odstoupení od zlata. A teď jdeme od ničeho, kromě dluhem podložené měny, nejspíš zpátky k něčemu, co bude obrovský přechod a každý na planetě to pocítí. Ty předešlý přechody cítily jen banky a vlády. Tentokrát to postihne každého na planetě. Takže kdy a jak vysoko, to já nevím. Jen vím, že není možné, aby zlato bylo tak dole, jako je. Na poměru 16. A tohle je něco, na co jsem přišel nedávno. Říkám tomu zfinančnění vlády. Tenhle graf je špatně nazván. Důvod, proč tomu říkám zfinančnění vlády, je ten, že jsem byl na stránkách Fedu a dělal jsem grafy jednou a vytvořil jsem graf příjmů z daní a všiml jsem si, že má tyhle propady. A říkám si, ježišmarja, to vypadá přesně jako burza akcí. A vložil jsem data z burzy do toho grafu také a tady je úžasná korelace. A co jsem si všiml je, že když jdete zpátky do historie, je tam velmi malá korelace. Ta korelace začala až v roce 2000. Když půjdeme zpátky, tohle je graf z 1987 pádu burzy. Akcie padly, ale vládní příjmy se stále zvyšovaly a HDP se nezmenšil. A tak já vám teď přečtu kousek ze své knihy. Nedávno jsem ji updateoval. Je dostupná s updatem 2015. Je to nejprodávanější kniha o drahých kovech. Můžete ji koupit na Amazonu. To je v 11 jazycích. Updateovaná verze je jen v angličtině. Já jsem dyslektik. Asi tak 20krát jsem si to četl předem, abych mohl předvídat slova, která teď přijdou. Stojíme na vrcholu masivní bubliny, vytvořené Alanem Greenspanem a Benem Bernanke, jejich bezohledné a naprosto nevídané ovlivňování trhu a zíráme do deflační propasti. Dívám se zpět na všechny ekonomické
křižovatky a přemýšlím o těch kdyby. Kdyby jen Alan Greenspan nevytvořil bublinu Nasdaq tím, že manipuloval bankovní likviditou, nedošlo by k pádu v roce 2000. Kdyby nechal pád pokračovat, dokud by nebylo po všem a nechal volný trh vyčistit od zbývající nerovnováhy, měli bychom zdravé uzdravení. Kdyby jen nenastartoval ekonomiku a nenechal úrokové sazby uměle dole, čímž vytvořil nemovitostní bublinu. Kdyby jen Ben Bernanke nespáchal největší ekonomický zločin v historii, kdy nemovitostní bublina praskla a on zasáhl do zásob měny tak moc, že to způsobilo největší přesun bohatství v historii od střední vrstvy takovou dálku až k těm superbohatým a Wall Street. Od střední vrstvy tak daleko až k těm superbohatým a Wall Street. To byla největší jednotlivá krádež v historii. Ale pořád je to nic v porovnání s tím, co teprve přijde. Nebezpečná mlha, zfinančnění vlády. Jsme v totálně nezmapované oblasti. Centrální světové banky jsou v hyperinflaci, snaží se o něco, co nikdy v historii lidstva nebylo vyzkoušeno. Negativní úrokové míry. Jedeme rychlostí 130 za hodinu v mlze. Nedávno jsem do grafu s akciemi přidal údaje o příjmu z daní a vyskočil na mě alarmující fakt. Objevil jsem zfinančnění americké vlády. Před rokem 2000, kdyby byla recese a padla burza, příjmy z daní by o malinko klesly, nebo by zůstaly stejné. Ale od roku 2000 příjmy z daní stoupají a klesají podle akciového trhu. Při krachu 2000 trh šel dolů o 45%, příjmy z daní klesly o 20%. V roce 2008 burza padla o více než 50% a příjmy z daní klesly o 28%. To znamená, že od teď kvůli drtícímu dluhu a budoucích závazků Fed a vláda musí přispět na záchranu Wall Streetu pokaždé, když dojde k pádu burzy nebo riskují její vlastní záhubu. Vzpomeňte si, že aby se burza zvedla z krachu 2008, bylo potřeba 400% navýšení základní měny. Pokaždé, když to udělají, jejich moc klesá. Takže při dalším poklesu nezískají stejný ekonomický růst vytvořením dalších 3,2 trilionů dolarů. Při dalším krachu to bude nejspíše podobný procentuální nárůst nebo víc, ale tentokrát se nebude začínat na úrovni 0,8 trilionů, ale začíná se od základních 4 trilionů dolarů. To 400% navýšení by znamenalo vytvoření 16 trilionů dolarů, což by přivedlo celkovou základnu měny na 20 trilionů dolarů. Problém v tom je, že podle Fedu M2 je teď na 11,8 trilionech dolarů a podle Johna Williamse ze stínových statistik M3 je jen něco přes 16 trilionů. Takže až příště burza padne, aby se zachránila vláda, může se stát, že Fed bude muset vyrobit více měny, než teď existuje. A to, přátelé, je hyperinflační konec naší jízdy na ekonomické horské dráze. Tak. Drahé kovy jsou investicí číslo 1 v tomhle století. Tenhle graf začíná v roce 2000. Nejenže to je nejvýkonnější majetek století, ale všichni ti finanční poradci, kteří vám říkají, dejte do toho jen 10%, musíte být se zlatem opatrní a se stříbrem dejte do toho jen 10%, protože ono to má výkyvy. Je to nebezpečné a kupte si akcie, abych mohl získat nějaké dobré provize. A těmhle lidem chci ukázat tenhle graf. To jsou dluhopisy, akcie a nemovitosti. A zlato od roku 1970. Takže, když jste začali v roce 1980, kdy zlato bylo v bublině, no, oni jsou někteří lidé, kteří to chtějí začít, když je zlato v bublině, aby ukázali, že akcie mají vyšší výkon.
Ukazuju to s počátkem v době, kdy zlato začalo být volně obchodovatelné. V době, kdy vy nebo já můžeme se na tom účastnit a ne, když to je manipulované vládou. A od té doby, co to je volně obchodovatelný majetek, je to nejvýkonnější majetek. Děkuju vám. Uvidíme se příště. Session that's not on the schedule. So if anybody wants to come, I've got just a whole bunch of random charts, and it'll be more of a discussion. You can ask me, put up a chart, we'll discuss it. Put up another chart, we'll discuss it. But I've got some really good information that you may want to see. Thank you. 4 p.m.